3, což je interpelace paní poslankyně Zuzky Bebarové-Rujbrové na pana ministra spravedlnosti. Prosím. Děkuji. Můj ministr bohužel přítomen není, takže vážený pane ministře, v době působení vaší předchůdkyně, paní ministryně Válkové, proběhly ve vězeňské službě výrazné personální změny. Kromě odvolání generálního ředitele Petra Dohnala následně nezůstal kámen na kameni v celém vedení vězeňské služby. Vím, že šlo o kroky vaší předchůdkyně. Ovšem některé z těchto kroků se týkají i vás. Ministerstvo spravedlnosti je odvolacím orgánem pro členy vězeňské služby, kteří nesouhlasili s rozhodnutím generálního ředitele. Lhůta pro rozhodnutí o jejich odvolání podle zákona o služebním poměru je 90denní. Mohu uvést příklad, například plukovníka inženýra Drska, který toto odvolání podával už 9. listopadu 2011 a přes zájem ombudsmanky do současné doby v jeho kabinetu to nebylo. Netýká se to pouze jeho. Očekávala bych a předpokládám, že nejen já, že ministerstvo spravedlnosti bude tím ministerstvem, které bude zákon dodržovat především. Děkuji za vaše vysvětlení. Děkuji, pan ministr odpoví písemně. Dalším interpelujícím je